Boj o konzolidační balíček pokračuje, sněmovna se k němu po půlnočním přerušení vrátila hned ráno. A i dnes vystupovali zejména opoziční poslanci. Promluvil také premiér Petr Fiala. Podle opozice šíří strach a celá koalice jde vlastně proti předvolebním slibům. Připomínáme, že vláda chce díky balíčku snížit deficit v příštích 2 letech o 150 miliard korun. 9 hodin spánku a zpět do lavic. I ráno bylo do debaty o konsolidačním balíčku přihlášených stále přes 30 poslanců a během dopoledne jich moc neobývalo, spíš naopak. Předpoklad konsolidace veřejných financí, to je předpoklad, ale nestačí to. Proto říkám, že ozdravný balíček je svým způsobem jenom začátek. Právě toto vystoupení premiéra vyvolalo sérii faktických poznámek a debata se tak zasekla. Pane Fialo, pěkně jste mluvil. Umíte hezky mluvit. Já nemůžu říct, umíte to krásně říct. Jsem se opravdu strašně orosila, když jste řekl, že ty úspory vidíte až za ten horizont. To je síla. Já bych nejdřív poprosil, jestli pan Letocha půjčí ten graf. Tak nepůjčí, takže on se za ně asi stydí. Žasnu nad tím, nad tou komedií, která se tady odehrává. Jsem menší, tak můžu požádat menší graf. Jenže to naštvalo ministra financí natolik, že chtěl ze sálu odejít. Jestli budeme pokračovat v sérii faktických připomínek, kdy vlastně, já nevím, 70 minut nemám, k čemu bych vystoupil, tak podle mě nemůžete po mě spravedlivě vyžadovat, abych tady seděl celou dobu. I po obědové pauze se ale často debata stáčela k úplně jiným tématům. Podívejte na tu skleničku. Kolik je v ní čajových lžiček medu? Kolik včel se muselo složit svými životy na to, aby vznikla tato sklenička, kterou tady s láskou předávám panu místopředsedovi vlády a ministrovi financí. Odpoledne si poslanci stejně jako včera odhlasovali, že s ohledem na zaměstnance sněmovny mohou i dnes jednat maximálně do půlnoci. Jan Socha, CNN.